tedy ten zápas, který se měl dnes odehrát jako první, nakonec byl ale odložen, jelikož Mariozo měl problém s internetem, no tak snad mu to tam Matěj zase spojil dohromady. Myslíte, že to s Matějem nějak spojili? Já si myslím, že to zvládli. Já jsem dokonce viděl už tady u nás v Entropic skupině, že tam to řešili kluci, takže pravděpodobně asi už to je vyřešený. Doufejme teda, aby mohli oba borci nastoupit. No, a nezapomeňme. Prostě bude playoff bez Entropiku. No. A nezapomeňme také to na druhé straně. Dovolit. Na druhé straně slavistický kapitán Kubajs, takže tahle dvojice se popere. Myslíte, že Kubajs bude zkoušet zase ty střely jako v top 24 z dálky, že to bude prostě zase zkoušet, že by to mohlo třeba na Mariosa platit, protože vy znáte jeho gameplay, hlavně ty ho vlastně, možná i tak nebudeme se tady chodit okolo horké kaše, ale tak občas ho koučuješ vlastně, ukážeš mu něco s těma prstama, jak to se dělá a tak. To jsem ukazoval, no, no to ještě neviděl prej nikdy, ale... No pozrať, tak... Prozrať taktiku už trošku. Ne, to samozřejmě nemůžu prozrazovat no taktiku, ale tak maličko, tak, něco. Já, ne, co chci říct, Kany? Tak on, Kubajs, bude muset hodně asi střílet takový ty finesy z dálky, protože Mariuso je známý tím, že je to jeden z našich nejlepších vlastně hráčů, co se týče do obrany. Takže on tam Kubajze moc jako do té hloubky, do toho vápna nepustí. A Kubajzovi pravděpodobně ani moc jiného nic nezbyde, než střílet finesy. Když samozřejmě nechci říct, že Kubajs by byl nějaký špatný do útoku, ale Mario se umí výborně bránit, takže jsem na tenhle ten zápas hodně zvědavej a to opravdu jako z nezávislého hlediska, protože opravdu pro mě celkem dva zajímavý hráči, jak Kubajs, ale i jak Kubajs musím říct. Kubajs je pro mě velice zajímavý hráč, jeho styl se mi hodně líbí a Mario se samozřejmě úplně to samý, takže na ten zápas já se osobně velice těším a vezmu si na něj nejvíc, no. Mikinku Entropic. Kubajs má nahráno nejvíc zápasů ze všech, podle jeho slov, teda já to nemám ověřený, ale už byla, když byla ta beta verze, tak on odehrál nějaký neskutečný nesmysl jako zápasů, tak já si myslím, že on jako bude chtít rozhodně v kulize konečně dojít třeba do top 4. No. Mně napadá totiž jedna věc a není to tím, že už není v týmu s Drmim vlastně, že už má víc času na tu FIFU než na ty večerní Je možný tahy. Právě, že po večerech už má volno. Má čas, no, že prostě mu tam furt něco nežbuňká u hlavy. No. I když vlastně odrmím bylo... Vyzbírejte se oba dva. Bylo znát. Jsi začal ty celý tady. Já jsem jo. Nic neřekl teď. Tady tu drmiságu. Ne, jo. To jsem neřekl. Ne, no, drmiságu, to bych chtěl knihu normálně napsat na tohleto. Že bys byl třeba ten spisovatel a drmim by ti to všechno diktoval. Samozřejmě za nějaký ten... Jo. Za skleničku třeba. No, dobře, nebo no. Přitom sám Tomáš nepije vůbec, nevím, jak na to přišel. No, no to jsem na to nepřišel já. To, na to přišel... A jak to vůbec vzniklo? Jako, jenom ve zkratce. Tuto jsem se na to ptal, myslím, že Emeho zrovna, jak to vzniklo. A prej někde jako jednou se někde jako bylo, někde, už jsem taky to, někde se bylo. No a Drmi samozřejmě si dal pár jako tohle skleníček, ale to bylo fakt jednou, jo. No a pak prej někomu psal, nebo nějaký skupiny psal nějaký zprávy v tom jako takovým stavu, a psal tam jenom samý takový to jako bfl jako písmena, že jo, jak byl úplně jako, byl prostě totálně na hadry. No a tak tam psal nějaký písmena, no, že všichni z toho měli srandu. A od té doby se vlastně tady to traduje a dělá se z něj alkoholik, no. Tak to si myslím, že takovej Kany je mega alkoholik teda. No, jako. Jestli tak chudák Drmi si dal jednou, viď? A... No, no, já, no, já jsem si taky dal jednou a hnedka... Mám to na stole. No, vidíš, mě to vlastně zajímalo, jenom, život, jak to vzniklo. Prostě, no. Ale každopádně k těmhle hráčům, fifařům to asi patří. No. Jak moc to patří k Mariovi a ke Kubajzovi, to uvidíme teďka, kdo se bude motat víc v tom vápně. Každopádně Mario s Matějem, můžeš říct, hodně spolu spolupracují, hodně spolu trénují tyhle dva kluci a rozumějí si. Jo, tak určitě. Tak samozřejmě i teď vlastně byli, dneska to tedy skončilo, ale byli tady asi 10 dní na tom bootcampu. 10 dní? 10 dní na bootcampu. Dneška už ne, trošku. No tak možná, tak oni jsou na sebe zvyklí, oni jsou fakt jako dobrý kamarádi. A, takže oni chodí na ty akcičky, ne, občas. Taky samozřejmě. On by vlastně Mrky mohl být jejich kámoš trošičku. Mrky? No, to je ten sprayer. Jo, sprayer. Já nevím, jestli kluci jako Mario s Matějem sprayují úplně, ale ne. Možná šlehačkou po sobě. Samozřejmě ne, oni jako spolu hodně trénujou a vím, že jako, co takhle vydávám, tak oni spolu hrajou třeba i jako... jen tak jako hodně často, jo, opravdu jako není to jenom jako když jim někdo řekne, hele, musíte si teď zahrát spolu na voko někde, tohle jo, ale prostě opravdu oni spolu trénujou, hrajou spolu přáteláky, takže je tam vidět ta chemie mezi nima, no. No, my pořád nemáme informace, že by zápas byl připravený, takže pořád asi možná tam ještě spojují, něco tam pájí, možná spolu s Matějem, tak to se trošku obávám, jako jestli to nespravili za tu celou dobu
co se odehrával zápas, tak hrát, no. Jestli teda se to vůbec jako... Já jsem jako právě teď zmínil, že to jako, ještě minutku. Že to je vlastně jako docela nezvyklý na to, že máme odehranou teprve jednu sérii, vlastně, že už jsme začali před hodinou a čtvrt. Tak bylo prodloužení, byly penalty. No, já mám teďka informaci, že hrát se bude, ale zase je nějaký problém s webkamerou u Mária, tak jestli zase třeba tam někdo... Třeba Matěj, jestli si neměl choutky zase třeba. Těžko říct. Tak jako hele, úplně v nejhorším asi by se nic stalo, kdyby tam ta webka nebyla najednou. No já bych tam dal tebe, tvoji hlavu třeba na ní. Ježiš, tak to radši ne. Musel bys dělat, že hraješ. To prostě. Radši tam dáme tmu teda, nebo něco, ale... Nevím, co jakoby v pravidlech, ale myslím, jako, že ta webka, asi webka by taky se dala. Jako, tak... Možná teďka chviličku, když máme... Třeba v tomhle případě on by si vlastně vůbec nepomohl, kdyby za ně hrál někdo jiný, když to řeknu blbě. Za Mária, protože on moc nikdo jiný vlastně jako... Tolik lepších hráčů na ně a pochybuji, že by to tam měl odehrát za něj Lucky nebo někdo takovej. Takže a to má vlastně být ten smysl té webky, aby jsme to měli potvrzit. To funguje. Už to funguje všechno, já jsem tě chtěl ještě poprosit, Tome, že bys nám tady udělal s balónem pár nožiček, poprosit taky možná potom. Každopádně zápas už je ready, Mariozo to všechno spravil, takže krátký reklamní break a jdeme na to. Dyšek. David si odjakživa česal vlasy doprava. Celý život. Vždycky doprava. Ale dnes udělal změnu. A nebyla jediná. V tu chvíli cítil, že letí jako kometa. Jako ten pocit, když si dáš mekáče pro změnu kuře. Mekáč! Tak zase ten Marios dělá problémy. Vi. Tak pořád, teď nejhorší je, že my teda nemáme... Já tady to vidím tamhle a můžu říct, že už kluci už chytrý sluchátko, a jo, my to vlastně vidíme tamhle vzadu na monitoru, takže kluci jsou už připraveni. Máme tady před sebou dnešní druhý utkání a to mezi Mariosem z Entropiku a Kubajzem z pražské Slavie. Takže opravdu velice zajímavý souboj dvou hráčů, kteří umí výborně dopředu, ale i dozadu, takže... Tohle podle mě bude hodně, hodně zajímavý a pěkný fotbal. No uvidíme, kdo si s tím líp poradí. Koho? Myslím si, že nějaké penalty nebo prodloužení tady klidně můžou následovat nastat. Vlastně teoreticky znova i v tomhle zápase. To asi jo. Že uvidíme, jestli i tohle bude ten stejný příběh nebo ne. Ano, tady vidíme teda tu věc, o které jsme mluvili, tak webka u Mária se nám nepovedla nahodit, ale myslím si, že to je asi úplně ten nejmenší problém. Doufejme tedy, že hlavně internet pojede, že se to nebude klukům nějak moc lagovat. Tady Kubajs už začíná. Jednu z prvních akcí, tam pěkně zkouší vymotávat obranu Mariosa, ale ten si s tím výborně poradil a... No, já si vůbec třeba netroufám říct počet gólů, protože zmiňovali jsme, že oba hráči, nebo respektive Mariosa hodně dobře brání, ale myslím si, že oba hráči dobře útočí. A je to těžké odhadovat. Když se vlastně vrátíme k tomu minulému zápasu číslo 1, Sainz Kristin, tak tam padl jenom jeden gól. To je pravda. Velice nízký počet. A v tom druhém pak padly tři hned nějakých 90 sekundách reálného času. Mariosu tedy v těchto tmavých dresech, no a Kubajs nikoho nepřekvapí, že hraje
té slavistické červeno-bílé. Desai, Mendy, Fofana, Pele. Je samozřejmě na obou stranách prvotřídní kartičky, prvotřídní týmy. Stále blank. No, na jeho vkus celkem hodně vysnutý. Byl teď Laurent Blanc až na velkém vápně soupeře, což u něj rozhodně není zvykem, ale teď si doběhl až do tohoto prostoru, aby založil akci, která se ale nakonec nedokončila úspěšně pro tým tmavě modrých. Už je tedy na tahu opět slavistický Kubajs, aby předvedl, co v něm dřímá. Už jsme zmiňovali hráč, který možná odehrál zatím nejvyšší počet zápasů v letošní FIFA. Však start do tohoto ročníku pro něj nebude tak úspěšný jako minulý rok, to už je teď jasné, protože to bral i hned po startu velice cenné umístění na eSport lize. Což teď už nějaké ty turné za sebou máme a Kubajs zatím nebyl v této trojce, tak třeba právě Logitech FIFA Kuliga bude tím turnajem, kde to zase prolomí a kde to možná zase odstartuje. Ale Blanc, Fofana, Laurent Blanc opravdu hodně vytažený dnes, ale vidíte, že on totiž hraje trošičku jinou pozici a tady mohlo být první gól. Tady mohl dát Pele, ale Marioso si bude muset na první zásah ještě počkat. No tak tohle mě, jak jsem viděl tu střelu, jak letí, tak jsem si říkal, že už je to jasná branka. A nakonec tedy střela s Pelem mimo, možná právě díky tomu, že Pele střílel tou slabší levou nohou. Každopádně teď už tedy na druhé straně opět v akci Kubajs a vidíme, co vymyslí. Tam už opět měla přijít ta finesa, i když to nebyla taková ta pověstná Kubajzovo finesa z dálky. Ale u balonu už tedy opět na druhé straně Marioso. Teď ztrácí, ale naštěstí Marcel Desailly se pro balon vrátil. Laurent Blanc, takže spolupráce dvou Francouzů. A tady pěkné vysunutí Kubajze. To je Eusebio, tam přijde střela, ale ta byla zblokovaná. Kubajs opět u balónu. Další zblokovaná střela. Tohle bude? Nebude branka. Tady velké štěstí pro Mariosa, kdy Kubajs střílel úplně do odkryté branky. A tam vůbec nevím, kdo se tam v poslední chvíli teleportoval Máriovi, ale obrovské štěstí. Tady to zavánilo první brankou pro slavistického Kubajze, ale Mario přestal ten tlak a může se pustit do dalšího útoku a třeba právě on může být tím, kdo se tedy ujme toho vedení 1-0. Ferland Mendy. Blanc. Fofana, tam se to opravdu strašně špatně prochází. Pelé, opět Blanc, ale není komu nahrát i. A tady je to branka, tam ta síť úplně udělala takový ten zvuk, jako když se málem protrne a Pelé skóruje. Na 1-0, tam jsme viděli tu agilitu Pelého, kdy on tam udělal takovou tu rychlou otočku a nekompromisně zavěsil a můžu ale říct, že tenhle ten zvuk mě to právě doma dělá skoro u každého gólu. Fakt? Právě tak a proto dáváš velký rány. To jsem právě jako chválil hodně, že mě se takováhle blbina hrozně líbí. Mě taky, já jsem to teda poprvé slyšel asi poprvé tohle. No, otázka, jestli hraješ tu FIFA vůbec s tím zvukem. No nehraju, no, právě no, tak vidíš. Tak ale i tady jsem to slyšel jako poprvé. Protože já si myslím, že tady na ten zápas to máme trošičku víc zesílený, což není vůbec špatně. A bylo to fakt dobře slyšet. Myslím si, že skoro u každého gólu je právě ta síť slyšet, když to teda vyloženě nejde jako úplně po zemi. No, jasně. Takže to je tak taková. To se mi hodně líbilo, to slyšel úplně poprvé ve FIFA 22, tohle se přiznám. Tak Haters bude hrát za zvukama. A opravdu hezká, jako taky, za mě tohle z toho rozhodně. Taková blbůstka, taková ale kravina přitom. Ale mně se to teda taky líbilo. No každopádně Marioso potvrzuje to, že je dobrý do útoku. Konkrétně tady to potvrdil teď Pele, který tady dal na 1-0. Neymar posouval na Fofanu, ten sice ještě zabojoval na podruhé o ten balón, ale nevybojoval ho pro modré barvy. Na levé straně už také Kylian Mbappé, ten má rád tolika prostoru, protože ho umí skvěle využít.
Lionel Messi ve vápně. Teď to zase bylo trošičku takové zajímavé. Messi byl v otočce a jakoby zamrznul na chvíli. Já si myslím, že on možná čekal, až na něj Mario vystartuje, aby mohl tam třeba uvolnit nějakou uličkou hráče, ale... Byla to jako zajímavá animace. No tak první půli máme za sebou a... Tak se pak ještě můžeme o pauze určitě i říct o tom, že zítra se uzavírá také vlastně pořadí v EA, co se týče Ultimate týmu, a můžeme si taky říct, kdo vlastně postoupí do té EA kvalifikace, která se bude konat. Je to vlastně podle toho ratingu a přes 2200 skill rating tam má pouze pár hráčů a zítra se to právě uzavírá, tenhle ten skill rating. Děkuji za tuhle tu informaci, poslal nám to Kuba Honzík ze Slávie, který samozřejmě je zároveň i manažerem celé Super Slávie eSports, takže ten se o to velice zajímá, o tyhle ty věci, takže děkujeme za postřeh, rozebereme to určitě i o pauze, protože to je něco, co je také důležitá věc na naší FIFA scéně. A uvidíme, jak se tady hráči povedou v kvalifikaci, protože minulý rok to nebyla žádná sláva. Lucky nakonec skončil v tom žebříčku na nějakém 90. pozici, což samozřejmě je celkem hezké, ale pro něj ne. Ale spíše až potom ty další hráči už se vzdalovali dále a dále. Že doufáme, že třeba ta letošní FIFA bude opět tou vstupní branou české scény i na tu evropskou. Budeme doufat a budeme samozřejmě všem našim klukům držet palce, protože chceme určitě, aby se ta česká FIFA scéna posunula co nejvýš i v tom světovém měřítku. A rozhodně by to nebylo úplně špatný třeba na tom největším FIFA turnaji sledovat někdy jednoho českého zástupce, jak tam vlastně sedí proti třeba Texovi. Texovi Moaubavy a tady těch podobných. Já teď nevím, jestli Vergang už moje 16, nebo? Já myslím, že ne ještě. Ještě ale ne? Nevím. Tak třeba do chatu, jestli nám to nenapíšou diváci, protože věřím, že tohle hodně sleduje, jestli Vergang už může letos teda hrát vlastně, protože co jsem... tady je tyčka. To byla obrovská šance, Kubajze, na srovnání a... To jsem koukal včera v Ultimate na nějaký žebříček, vlastně ten celkový, tak Vergang tam je na prvním místě zase. Takže asi to nebyla úplně náhoda, že tu minulou takhle válcoval, tak jsem zvědavej. Jak to je, tady někdo píše Bolex, že už letos podle mě může hrát a já mám takový pocit, že jsem to taky někde nečet, ale pak nám tady zase někdo další píše, že 15 mu je, on se samozřejmě může hrát až od 16. Takže pokud byste to někdo měli ověřený, tak nám to dejte vědět, ale spíše se tam shodujete, že nemůže ještě stále hrát. Já si taky myslím, že mu je 15, no, popravdě. Minulý rok mu bylo 14. No, spray, právě, takže... když měl ten run v té víkendovce, jak mu bylo 14, tak jestli to znamená... tak je samozřejmě dává smysl, že tady letos ještě hrát nemůže. Takže to je celkem velká škoda, protože mě by zajímalo, jak by právě na těchto velkých turnajích on hrál, protože on víceméně skoro všechno hrál z domova a na těchto velkých turnajích se neměl vlastně ani kdy objevit, občas Lipsko ukazuje nějaký záběry právě ze stadionu, kde hráči trénují, mají tam opravdu skvělé zázemí. No, Kubajs Marioso v 72. minutě 0-1, takže s těmi góly se úplně dnes pytel neroztrhl. Vlastně teprve pátý gól, a to už sledujeme dneska třetí zápas dohromady. A to jsme viděli i prodloužení, 2x30 minut. Je opravdu velice zajímavé. Celkem 283 minut teď už odehráno a viděli jsme 5 branek, což vlastně moc není. To ne, no. Na ten počet minut, když bychom to zprůměrovali, teď ale pozor na Kubajze, protože Gosens, dřív dopředu také jméno, které až tak často nevídáme tady v kulize, Kylian Mbappé, to bude příležitost, Alisson Becker jako lahůdku čapnul tenhle ten balón. No, tak letos v téhle FIFA vidíme tyhle akce, na tu zadní tyčty střely tam moc nepadají. Nedej bože, když si hráč stačí o
trošičku hýbne s golmanem do, jakoby k prostředku, tak opravdu tam je strašně složitý ho prostředit jak na tu zadní, tak i v tu chvíli na tu přední pořád. Takže opravdu tohle by třeba v FIFA 21 byla velice pravděpodobně branka. No ale tady Mario, co tam předvede, opět zblokovaná střela. A chtěl jsem říct, že Mario se dostal zpátky k balónu, ale nedostal. Kubajs tedy může začínat jeden z posledních možná útoků v tomto zápase. Hernandez na Mbappého. Fofana Mbappé. Gosens. Hakimi. Ale ne. Mario se zmocňuje míče a může opět pelášit se svým útokem dopředu, ale opět Kubajs výborně odbránil tuto situaci a má posledních nějakých 4-5 minut na to zkusit ještě něco v tomto zápase udělat a třeba pokusit se o vyrovnání. Kylian Mbappé tam kličkuje, ale nemá moc prostoru a hlavně nemá vůbec komu nahrát. Co tady vymyslí? Di Natale. A tohle je vyrovnání! Tam si Kubajs výborně počkal. Tím, jak máme vlastně tu hlasitost takhle, tak taky ho slyšet vždycky. Ano, to bylo slyšet. Ale Kubajs to udělal parádně, to, aby jsme to zase nezamluvili, opravdu si počkal na tu správnou situaci, no a v podstatě nemohl si najít o moc lepší čas než na vyrovnání, protože teď už Mario bude mít jenom jednu poslední šanci, kterou ale klidně může využít. Kylian Mbappé se neprodere a zápas číslo 1 mezi Kubajsem a Mariosem končí 1-1 a musíme říct, že asi zaslouženě. To vlastně Kubajs ještě nastřelil brankovou konstrukci. Takže velice pěkný zápas. Teď vám i režie nabídne ty nejdůležitější momenty z tohohle prvního zápasu. Takhle pálil Pele v úvodu zápasu vedle. To už je šance Kubajse, který se dostal takhle s Messim dopředu. Tam to možná bylo vidět, že to chtělo střílet, ale udělal to nakonec dobře. Měl obrovskou smůlu. No tady to už je první gólová střela tohohle utkání. V 35. minutě se o ní postaral Pele. Putujeme také do minuty 76. Zárně velká šance. Která končila v náručí gólmana. No a tohle ten vyrovnávací gól. Di Natale si pohrál s trojicí obránců a 89. minutě nakonec zvládl vyrovnat. Za mě asi zasloužená remíza, přeci jenom možná Kubajs si vytvořil o něco více příležitostí gólových. Je to tak, asi když budeme úplně spravedliví, tak si myslím, že Kubajs si to vyrovnání v těch posledních minutách asi zasloužil, takže 1-1 tedy asi takové spravedlivé skóre. No a hlavně taky skóre, který se nám líbí do té odvety, protože opět není nic lepšího jít do odvety za vyrovnaného stavu a čekat nějaké drama. Takže my počkáme chviličku, než se nám oba borci připojí do toho lobby. Jedno je jasné, že Sain teď asi v podstatě moc neví, koho by si přál víc, protože jsou oba skvělí hráči, ale myslím si, že to do toho patří, aby ten decider zápas nám nabídl prostě opravdu velice pěknou podívanou a myslím si, že o to v podstatě dnes máme postaráno v každém utkání, protože i ten, který prohraje, půjde hrát s Kristym, ten, který vyhraje se Saintem, samozřejmě před námi jsou ještě potom další tři série, takže opravdu by byla škoda dneska nedokoukat celé vysílání, protože dnes vám můžeme garantovat, že ani jeden zápas nebude nezajímavý, aspoň co se týče tady men, které proti sobě nastoupí v těch zápasech. Chlapci už se pomalu budou za chvíli připojovat také do zápasu, takže doufejme, že co nevidět, začne i to odvetné utkání. To první jakoby se vlastně ani nehrálo v rámci BO2 série, protože skoro se pochopitelně sčítá a jelikož ten první zápas skončil 1-1, tak je jasné, že ten druhý v podstatě začíná úplně od znovu. Je to, jak říkáš, ono vlastně, když ten první zápas skončí remízou, tak ten zápas byl vlastně tak trochu
ničemu. Ale i takhle to samozřejmě bývá, o tom to je. Tady už tady vidíme grafiku, kdy oba borci se nám napojují. Takhle ty drezy hlavně ať nedávají teda. No, to jsem zvědavý, jestli... Jako šlo by to poznat, ale nebylo by to úplně ideální teda. Vypadá to ale, že Kubajs si chtěl vymodlit právě tu sešívanou variantu. No, takhle to bude nejlepší. Tak. Kluci se nakonec domluvili, jaký drezy tady vidíme, tým Mariosa, ale v té letošní FIFA vlastně není moc prostoru si ho prohlídnout, protože je to obrovsky rychlá, tohle bylo ještě docela pomalý teda. No tady mi to přišlo, když hrajeme v tom PS4 verze, protože tam to takhle nadčítá díl, protože ale vlastně na 5 je to třeba dvě sekundy a nemám ani čas, jestli se pojďme, má v útoku jenom. No, kolikrát jako jedna sekunda mi to skoro přidáš. Takže tady mi to přišlo, jestli kluci nezapli teda PS4 verzi. To určitě ne. To určitě ne. Každopádně utkání nám tedy začíná a... Mario se hnedka v prvním náznaku šance. A tam ta přihrávka neprošla, tam to opravdu mohlo vypadat pro Mária dobře. Fofana, Ginola. Atalu balónu, dává nám Mbappého. No. No, tohle je velice zajímavá šance, ale nic z toho nakonec nebylo. Byla taková jako trošku ve tmě. No. Ale přeci jen. Šele no. Gosens. Bajs bude zkoušet ten tlak hned takhle od začátku, aby třeba on šel do vedení, protože minule hrál polovinu zápasu s tím vědomím, že prohrává. Tohle byla zajímavá šance. Možná to chtělo zakončovat už při té první klice tou pravou nohou, ale Kubajs to i tak udělal skvěle. Nakonec ale se ta rána nevešla mezi tři tyče. Se bude muset se svými spoluhráči dívat na to, jak útočí opět Mariosa v těch modrých drezech Paris Saint-Germain. Neymar. Mendy. A raději dozadu až na Desaiho, takže opravdu poklidná hra Mariosa na hranici 13. až 14. minuty. Není opravdu kam spěchat, v podstatě i takto se dá hrát FIFA velice trpělivě, připravit si tu šanci do posledního detailu. Mariosa už to vypadá, ale že to bude chtít zkusit, že už je to dlouhé. Neymar na levé straně, ale po té, co vlastně Mariosa si vyměnil takových 20-30 přihrávek, přišla úplně zbytečná ztráta a balón se opět přemístil na kopačky Kubajze. No, Mario se opravdu chtěl podržet ten balón, nikam nespěchal v těch akcích a hrál to na jistotu, ale přesně jak si říkal Filipe, tak potom už samozřejmě po nějaké té době už i toho člověka, toho hráče, který drží ten balón, to asi přestane bavit a řekne si, no, měl bych asi trochu zaútočit a Mario se tak učinil, nicméně gólové parametry ta jeho akce neměla. Na druhé straně uvidíme, jestli gólové parametry bude mít ikon akce Kubajze. Je to právě jako všechno o hlavě a já si myslím, že ono to ani nemá v podstatě být, takže hráče by to mělo bavit, ale jelikož pro většinu z nich je to vlastně jejich hlavní náplň. To je pravda. Tak prostě by to mělo být tak, aby vyhráli, ale chápu vlastně tu podstatu toho, nebo že hráči ztrácí podstatu toho si třeba 10 in-game minut přihrávat a potom udělat zbytečnou chybu. Na to je třeba čas ve chvíli, kdy vedete o gól, že vlastně taháte čas, ale ve chvíli, kdy ten stav je remízový, tak i sám sebe obíráte vlastně o možnost vytvořit si třeba nějakou další šanci. A jak už říkal Kristy, ono tady těch způsobů, jak se ve vápně uvolnit, zas úplně tolik není. Je to kolikrát třeba i o štěstí. Ale párkrát tam vidíme individuální věc. Třeba ty cancelované kličky, kdy se tam hráči dokáží opravdu skvěle uvolnit a to už úplně náhoda není. Kubajs to třeba v tomhle zápase ukázal, ale gol z toho nebyl. Mbappé, Hernandez a Di Natale. Eusebio už nasměroval tu přihrávku pouze do soupeře. 30. minuta odbyla, začíná nám tedy poslední 15-minutovka prvního poločasu. Sledujeme také Fofanu v akci. Předu má Pelého.
Také další spoluhráče, nakonec ale Hakimi. Na pravé straně uvidíme, jestli se odhodlá i k centru, proti němu je tam Ferland Mendy. Důvěru nakonec dostal Lionel Messi, ale ani ten nenašel správnou přihrávkou svého spoluhráče. No, tak tam vidíme, že Mario se tady bude asi chtít něco změnit v jeho týmu. Vidíme, jestli to bude změna na hrací ploše, že půjde někdo ven, a nebo jestli třeba přizpůsobí tomu vývoji toho druhého utkání taktiky. Každopádně. No, tak to bylo. Tohle vypadalo trošku na faul, ale tohle je pěkná šance pro Mario Sále. Ten se ke střele nedostal. Setinka dřív. Ano, a už by tam byl možná i gól, si troufnu říct, protože tohle byla velká, velká šance, a tam, kdyby to Mario trefil na tu přední tyč, tak to by byla branka, Tomáši. To si taky myslím, že by byla branka. No, nicméně tady tedy přichází nějaké změny. Pravděpodobně v týmu Mariosa, ale kdo ví, třeba i Kubajs něco pozměnil. Střídání to nebylo. Střídání to nebylo, ano. Abychom viděli, takže nějaká ta změna, možná i těch alternativních taktik. Tak. Tady ale velká šance Podle. Pro Mariosa a takový lobíček. Hlavičkou podání Mbappého, ale snad decimetry chyběly k tomu, aby se Mariosa ujal vedení, tak dvě velké šance za poslední dobu. Tu první sice ještě zneškodnil obránce, teď už ale Kylian Mbappé v čisté gólovce, kterou dokonce zakončil, ale neměl seřízenou svoji hlavu úplně tak přesně. Tady může přijít takové to známé kliše v podobě nedáš, dostaneš, ale se tentokrát nepotvrdí. Dvě minutky do konce prvního poločasu. Tady si troufnu říct, že by to Mariosa už trošku zkušeně možná měl uhrát bez ztráty balónu. Poslední minuta základní hrací doby první půle nám započala, ale to, o čem jsem hovořil, se nepotvrdí. To, že Mariosa balón ztratil, teď se trošku tak o pár jardů posunul zase Kubajs blíže k bráně. Vidíme, jestli vůbec ještě zkusí zautočit, anebo už to radši podrží. To rozhodčí se rozhodl nenastavit vůbec nic, a tak nám končí další spoločasů BO2 série mezi Mariosem a Kubajzem. Za tři poločasy jsme viděli zatím jenom dva góly. To je dost málo. Je to hodně málo a doufáme, že kluci zaberou. No, my určitě musíme vidět buď další góly, anebo penalty. Takže myslím si, že ty penalty nás baví. Asi nám v tom případě potom úplně nevadí, že ten zápas hol trvá o něco déle. Tak uvidíme, jestli třeba i tenhle případ utkání Mariosa Kubajze bude muset rozlousknout disciplína zvaná pokutové kopy. Každopádně, kdybychom měli vybrat jednoho hráče, který je trošku aktivnější, aspoň v té poslední 20 minutovce, bude to rozhodně Mariosa, který promarnil dvě velké šance. Nejprve Pelé a potom Mbappé. Určitě, jak říkáš, Mariosa měl asi o něco těch šancí teďkon v poslední době víc. A rozhodně se snaží být aktivní, ale tím nemůžeme říct, že Kubajs by jenom betonoval, rozhodně i on zatím předvádí velice dobrou hru, ale tady už právě Mario v dalším útoku, Laurent Blanc, Pelé, tam zkoušel opět to elastiko, ale tomu nevyšlo. A tady bude lobíček na druhou stranu na Mbappého, obrovská šance, kterou Mario se spaluje. No, tohle si zasloužilo gol, protože Mario se to udělal skvěle. Opravdu, sice se to řešení dlouho nabízelo, ale provést to nebylo úplně jednoduché. Mbappé tam nezachoval úplně chladnou hlavu před golmanem a napálil to zakončení pouze do něj. K nevoli všem fanouškům Mariosa, také Entropiku. Bajs tedy opět na útočném výletě, Gosens, Eusebio, Lionel Messi, Karuet, ale ta přidávka na Eusebio sice neprošla, ale Eusebio si ten míč vybojoval sám. Lionel Messi teď tím driblingem hranici malého velkého vápra, no, Kubajs a otáčí celou sérii, je tu opět Antonio Di Natale, no a Kubajs vede 2-1, trošičku možná i po šťastném gólu, ale na druhou stranu Kubaj si to vypracoval, spíše ten zákrok golmana se mi nepozdával. No, ono, i ten samozřejmě odraz, tady jsme viděli, že Kubaj
se Máriovi omlouvá a to byl velice nešťastný gol. Tam to tedy Kubajs výborně s Messim podržel, udělal tam několik těch motaček v tom vápně a trochu šťastnou střelou se dostává do vedení. No a bude tedy na Máriovi, aby minimálně vyrovnal ten stav toho dvojutkání a právě se o to snaží, ale jeho snaha byla ukončena obranou Kubajze. Rosens přetahuje na Tea Hernandeze. A teď naopak to bude Kubajs, který zastavuje hru a bude chtít něco změnit. Tak co nám tam vymyslí Vinicius, tam jde místo Messiho. To je trošku překvapivé, protože mi přišlo, že Messi Kubajzovi hrál dobře. Messi, ale samozřejmě je už trošku čas na to tam možná přidat čerstvou krev a trochu toho, trochu té rychlosti. No, tak Mario má posledních 20 minut k tomu, aby vyrovnal, ale tady velice špatná přihrávka Gosens. To udělal výborně, dává na Fofanu. Fofana na Hakimiho. Tohle bude velká šance a byl trošičku jak přes kopírák. Přesně tak. Z toho první akcí, když tady ten finální centr šel trošičku z jiného místa, no ale Mario se trošičku hoří v té defenzivě v posledních minutách. 74. minuta toho času zas až tolik nemá, ale řekněme ta poslední 15. minutovka bývá velice náchylná, co týče obdržování gólu nejen v téhle FIFA, ale i v jiných, ale i v reálném fotbale. Když se podíváme na góly opravdu v závěrečných momentech zápasu, tak je to opravdu velice častý jev na fotbalových stadionech. Kubajs teď si myslím, že bude muset trošičku přikročit, pokud chce mít větší šanci na úspěch k držení balónu, což teď absolutně nezvládl a poslal míč pouze na kopačky Pelého, Blank. Předu se také rozbíjá Mbappé, já si myslím, že Mario se ho mohl klidně zkusit. Přihrávku až na Mbappého, ale nechtěl zase zbytečně ztratit balón. To se stejně následně stává Eusebio Di Natale, to je zatím hrdina sešívaných v průběhu dnešní kuligy, protože střelil oba ty góly. Kubajza, jak už jsem zmiňoval, mě osobně se za tohle hráče hrálo také velice dobře v režimu draft. Teď pozor na Eusebia, chtěl prostrčit právě na Di Natáleho, který mohl zakončovat do prázdné branky. Nakonec tam ale strčil nohu jeden z obránců a Mario Sol je tak stále při životě ještě. No, 10 minut do konce toho odvetného utkání a Mariovi se samozřejmě teď ten čas hodně zkracuje, navíc když je Kubajs u balónu. No a Kubajs si troufnu říct, asi v té druhé polovině tohohle zápasu je jasně lepší. Když pominu tu šanci Mbappého s Mariosem, tak on už si pak toho moc nevytvořil. Teď výborně, Vinicius Junior je vidět, že je čerstvý a může pojistit ten postup do decideru pro Kubajze, který hodně často sází na pronikání do vápna z boku, pak tam zkouší ty střílení přehrávky v deser jedničku. Je to tak. Ale teď mu to nevychází. Každopádně v případě Di Nataleho to vyšlo a to je zatím důležité. 4 minuty má Marioso na to, aby vyrovnal a vymodlil si prodloužení. Pokusit se o to může Fofana, Blank. Ale Fofana, uvidíme, jestli vymyslí finální přihrávku. Neymar se obtáčí, teď je tu taky střela Mbappého, která Jaj. Mohla být gólová, ale Kubajs skvěle zblokoval a tohle si troufám říct, že je možná úplně nejklíčovější obraný zákrok celé série, protože to si troufám říct, že by skončilo v brance. Kubajs teď nikam nespěchá, skvěle drží balon u praporku, je si vědom toho, že pokud to zvládne, ještě takových 30 sekund je konec a Kubajs nedává tuhle šanci. A otázka je, jestli Mario ještě stihne do útoku, nestihne. Po tomhle výhozu určitě ne. Marioso poputuje do toho losers bracketu, kde se tedy utká s Kristin, takže to bude obrovský zápas. No a v tom vrchním pavouku tedy Saint versus Kubajs, to už je teď jasné, rozhodčí to ukončí. No, zápas, který asi přinesl to, co jsme čekali, ale zkrátka jeden z těchto dvou borců postoupit musel.
Kapitán Kubajs postupuje do utkání o postup proti Saintovi. Ještě máte i k dispozici všechny ty důležité okamžiky z tohohle odvetného zápasu. Tohle asi byla ta šance, která mohla, nebo kde se mohlo lámat ten chleba. Už se toho přišlo, tady je to pěkné klinčkování Messiho. Ono to totiž před golmanem ještě tečoval, jeden z obránců. A proto to tam vlastně zapadlo do sítě, ale jinak mi to nepřijde jako až takový šťastný gol. Přece jenom Kubajs to udělal dobře, našel tam volného Dinatáleho a teče ve fotbale, to se ho prostě stává a taky se tam vlastně jako nikdo neomlouvá potom soupeři. To je taky zajímavý ve FIFA, že hráči si celkem oblíbili po těch šťastných gólech, že vlastně se omlouvají za ten gól. Docela sympatický gesto za mě. Souhlasím. Já jsem se chtěl zeptat, jestli Tomáš, ty se někdy omluvíš třeba. No to neumí. On při zápase. Já nevím, co se dělá ta oslava. Já nevím, co dělá ta oslava, takže... Ale třeba... Ne, neomluvím se asi tou oslavou, ale třeba dokážu jako říct, normálně řeknu veřejně, když ten soupeř byl lepší, tak přiznám, že byl lepší, nebo když dám třeba náhodný gól, tak řeknu, jo, to byla blbost, tohle. Řeknu to, ale tou oslavu se omluvit nevím, neumím, nevím, jak se dělá, takže... A když mi to občas někdo napíše, tak to stejně za chvilku zapomenu, takže je to jedno. No jinak teda stalo se nám to, co jsme úplně nepředpokládali, že v tom zápase Losers v TGSL budou Mario a Kristy, takže to je asi velké překvapení dnešního dne. Možná trošičku mohlo hrát roli ty problémy z počátku utkání, kdy Mario měl problémy s internetem, navíc potom ještě potom s webkou, takže je to otrava, že když musí řešit no, něco určitě. Jiné, než se prostě připravovat na samotnou hru. Ty si to můžeš říct, že třeba když jsi měl nějaký rande před streamem, tak tě to taky otravovalo, že jo, těsně předtím, takže tyhle ty věci vlastně prostě do FIFA nepatří. Ne, ne, cokoliv tě může jakoby nějakým způsobem rozhodit a ono se to zdá takováhle maličkost v uvozovkách, ale nebo to, když ti vypadne internet, není úplně maličkost v dnešní době, když máš jít hrát online zápas ve FIFA, ale opravdu to nastavování celkově takovej ten stres, možná i ta naštvanost tam chvilku v tu chvíli pracuje a klidně to mohlo Mária do jistý míry ovlivnit, tím samozřejmě ho nějakým způsobem neomlouvám, ale opravdu tady ty věci tam kolikrát fungujou. Na druhé straně vy jste si říkali, že Kubajs byl v tom druhém utkání nebo v tom posledním poločase z těch čtyřech byl lepším hráčem. Tak Mario, ale jsme viděli v těch replayích, že měl strašnou škálu těch šancí. Tak nepovedlo se pro mě třeba tu hlavičkou. Já jsem se bavil o posledním poločase. A, o posledním poločase. Ale jinak jako Mario, tam strašně moc šancí prostě to jenom nepadalo. Prostě smůlička trošku je a ta hlavička třeba, co jsem viděl, jak přihlavičková branka, je to padlo vedle. To pak ten lobíček na Mbappého, taky no. To mohla být branka, jako taky tam měl šance. Kubajs taky, bylo to za mě vyrovnaný utkání, no. Rozhodla to jedna branka, možná i trochu šťastná, takže jako je to, takhle to bohužel je, no, že kolikrát ty zápasy jsou fakt vyrovnaný a možná právě proto, že to rozhodla jedna branka, je asi spravedlivý. Teď je otázka, že jo, kdo tu branku dá, dal tady v tomto případě dal Kubajs, takže postupuje Kubajs, trošku smůla pro Mariosa, ale není nic ztracený, rozhodně. Ještě ne, ale každopádně už je jistý, že Mario nebo Kristy končí v turnaji, takže tyhle dva hráči, kterými jsme vlastně my jsme oba typovali, že postoupí. Tyhle, my jsme takže že budou v tom... Já jsem typoval Kubajze a Mária. Takže ty máš ještě šance a my už jsme mimo. Ale minule jsme zase byli přesnější, my před minule to byl Filip, takže vlastně se to střídá pořád. No a Filipovi ještě přišlo jídlo a ty prej za něj teďka budeš brát čichtu, jsem slyšel. Jako měl jsem takový nápad, ale nevím, jak se bude Tomáš to tvářit. No. Tak jak vypadá, jako, že se tváří docela pozitivně. Vyjde to Tomáš vlastně jako úplně na stejno, prostě budeš mít jeden zápas pauzičku. No. Jenom otázka, kdy. Jo. A navíc víš co, prostě jsme možná kamarádi. Nikdy třeba. Děkuju. Možná to bude dneska všech pět. No. Ale vlastně ty, který vlastně o tobě je známý, že vlastně si ani nebereš honorář za to, prostě ty už to děláš jenom pro zábavu. Dělám, protože no. Milionáři už si neberou. To veme a pak to dává na charitu všechno. Jo, posílá to vlastně z Dendovi Gamerovi a já myslím, že právě jak parkuje vedle krematoria, že to dává rovnou tomu krematoriu. Jako no tam budu do toho krematoria potřebovat, až právě tady gamer na mě to. No, skorpíchaný gumy až tam budou. Nejdřív se objedná na jipku a pak půjde do krematoria. Rovnou to krematorium. Vlastně, já jsem nad tím přemýšlel minule nás, když se dostaneme mimo do téhle naší debaty, ještě chvilečka času, tak minule nás vlastně další projekt, jak z Playzone označoval na storyčku, že tady jsou jenom příběhy o jipce, tak
zase něco viděl aspoň kluk, že no, to funguje ve studiu. Takhle tady prostě jsou příběhy ze života. No, jasně, já si myslím, že tady prostě byl u největší hlášky, no. Jakože objednat se na JIP, to bylo dobrý. No, jasně. Ale říkal, že naposledy tuhle hlášku slyšel na základce, takže zřejmě to už někdo řekl. Nevím, jestli ty jsi to někde slyšel taky, nebo jsi to tady vymyslel, já to teda neslyšel ještě nikdy. Tady to vlastně je tak trošku jak na základce, no. Tak dá se říct, že když nám je dohromady teda 95 možná let, učitelům, říkal, tak... Já si myslím, že první počkej, skupaj. Nám je dohromady 95, to není možné. 95 let nám je dohromady. Jo, vlastně. No, tak je to 30... Tak já to trošku navýšil, jo, no, dobře, právě, no. Vzpomněl, je to 37, 30 a 28. Tak můžete si tipnout, komu z nás kolik je, no. Ale já myslím, že lidi by normálně typovali 20, 21, 18 třeba. Taky myslím. No. A vy jak myslíš, by typovali jaký? OK, díky moc, tady vlezat na hrápuka. Každopádně, pánové, jako novinky se staly a docela velmi smutná, teda já ji tady zmíním, tak nevím, jak to dosáhne vás, ale zemřel slovenský zpěvák Miroš Berka třeba v těchto momentech, ano, no. Ne. Je to tak, slovenský média to potvrdili, dále pak Ježiš, novinkou je, že oficiálně... Přeťa. Co jsem čet, no. 27% ve Zdemu, hejtí. No. Jo, takže, to jsem čet, to jsem čet, no. Můžeš je třeba ti koupit k Mikuláši lístky, jako... Hlavy mu tu kabelku v seriálu. Hmm. No tak to jsou věci. Já se toho Křetinského jsem četl a ten Žbírka to musí teď někdy, že jo? To bylo teďka právě při tomhle zápase někdy, no. To psali mi právě lidi, no, to řešili v chatu. Je to smutná věc, ale děje se to, no. Nejenom celebrity, ale i neznámí lidi. Kor v dnešní době s tím covidem, že jo? Není to prostě jednoduchá doba. Proto my se tady aspoň snažíme trošku jako vypadnout z té reality a rozveselit vás. Děláme si tady z toho srandu, že jo? Ale samozřejmě venku se dějou jako vážné věci, ale my na to tady nemyslíme. Prostě. Proto právě já třeba pro Filipa vždycky jezdím až k baráku, aby se mu nic nestalo, dovezu ho až do studia. Přesně. Když ono, ta cesta se mnou taky není úplně to nejistější, že jo? Ale víš, že jezdím opatrně. No dneska jako, teda na jako kruháči. Dneska nás málem trefili na kruháči, takže málem tady byla kuliganem s Tomášem. Michal by si musel sednout vedle, to je náš režisér tady. A ještě i vlastně Ondra, který má dneska narozeniny, by tady musel sedět, že jo. Prostě Kany jako chtěl zastavit a na poslední chvíli si to rozmyslel a šlápnul na to, jako vyjel tam prostě auto normálně, podle mě, kdyby týpek zrovna čet SMSku třeba od Hejtího nějakou dlouhou, tak to do nás napálil a byl konec. Hejtího jenom dlouhou. Každopádně máme pro vás smutnou zprávu i teď, nebude rozhovor se samotnými hráči, a takže my se můžeme přesunout rovnou k tomu dalšímu.